Moderní stíhací letouny jsou schopné vypátrat protivníka i v absolutní tmě. S nepřeberným množstvím stále dokonalejších radiolokátorů a řízených střel kategorie vzduch-vzduch je mezi operacemi ve dne a v noci už jen malý rozdíl. Ale nebylo tomu tak vždy. Průkopníci nočních leteckých soubojů se vznesli k obloze desítky let předtím. Vyzkoušeli v boji nové technologie a taktiku, které jim umožnili ovládnout noční nebe. Pomocí počítačové animace se ocitnete na nočním nebi v kokpitu stíhaček Hellcat P-61 Black Widow, F-3D Skynight a F-15 Eagle. Ukážeme vám zblízka taktiku nočních stíhacích soubojů. Česká televize uvádí americkou dokumentární sérii Letečtí stíhači v boji. 2. řada, část 5. Noční lovci. 4. červenec 1944, 4 hodiny 30 minut ráno. Stíhací letouny VFN 76, jedné z prvních nočních stíhacích perutí amerického námořnictva, směřovaly pod rouškou tmy k ostrovu Chichijima v Tichém oceánu. 4 letouny F-6F Hellcat byly vybaveny radiolokátory, novou technologií, která používala rádiové vlny ke zjištění a sledování nepřátelských letadel v úplné tmě. Přístrojové desky měly podsvícené tlumeným červeným světlem, aby si oči pilotů zachovaly schopnost nočního vidění. Jako velitel roje letěl 21letý pilot Buck Dungan. Hellcat byl mimořádně stabilní letoun, který si musel každý zamilovat. Dungan a jeho číslo 2, Johnny Deere, se oddělili od roje velitele letky. Každý letoun nesl 1/4 tunovou bombu. Cílem byly loděnice v zálivu Futami. Rachot motorů Pratt & Whitney, pohánějících Hellcaty, byl slyšet na kilometry daleko a varoval Japonce, že mohou očekávat nálet. Nepřátelská protiletadlová děla střílela nazdař bůh po noční obloze. Dungan se vyhýbal trasírkám a pilotoval za pomoci kompasu, výškoměru a umělého horizontu. Říká se tomu let podle přístroje. Přestože se první boje na noční obloze odehrávaly už během první světové války, až zdokonalení přístrojového vybavení kokpitů koncem 30. let umožnilo skutečné noční lety a noční navigaci. Dungan ve vodě pod sebou brzy spozoroval cíl. Lehce pancéřovaný japonský eskortní torpédoborec. Uviděli jsme malou loď opouštějící kotviště. Nad ní byl úplný deštník protiletadlové palby. Řekl jsem rádiem Johnnymu, uděláme první nálet z boku v malé výšce. Hellcaty klesly těsně nad hřebeny vln v nebezpečném bočním náletu. Dungan pečlivě kontroloval výškoměr a umělý horizont, aby nenarazil na hladinu moře. Střelci na palubě japonského torpédoborce netušili, z jakého směru se noční stíhačky blíží. Dungan začal na loď střílet kulomety ráže 12,7 mm. Projektil této ráže je tlustý jako prst a zhruba stejně dlouhý. Když se 2400 ran za minutu ze 6 kulometů sejde v jednom bodě, dokáže provrtat prakticky cokoliv. Aby se piloti sami neoslňovali, nepoužívali munici se stopovkou. I bez stopovek byly u ústí kulometů ohromné záblesky, ale člověk se tam nesměl dívat. Museli jsme se dívat přímo na cíl. Dungan a Deere prudce přitáhli řídící páky a přeskočili eskortní torpédoborec.
Zavolal jsem, Johnny, nahoře je teď čisto. Útok zhora. Snažili se totiž přenést palbu na nás dolů. Střelci na lodi pod nimi stále netušili, kde přesně se Američané nacházejí. Japonci stříleli těsně nad hladinu tam, kde naposledy viděli záblesky. Duncan a Deere postřelovali palubu. Skrze komín a větrací šachty zasáhli kotelnu a strojovnu. Nad poškozenou lodí se objevily plameny a hustý kouř. Ztratila chod a zastavila se. 2 Hellcaty z 6 kulomety ráže 12,7 mm zaútočily na válečnou loď, která měla spoustu pancéřování, a poškodili ji tak, že musela být potopena. Letci, aniž by byli sami zaměřeni, nepřátelskou loď rychle vyřídili. Teď piloti Hellcatů obrátili svoji pozornost k samotnému ostrovu. Rozdělili se. Každý hlídkoval ve vlastním sektoru. V noci měl každý vyhrazen svůj prostor, takže když jste něco spatřili, nebyl to vlastní letoun, ale nepřátelský cíl. Najednou se Duncanovi nad hlavou myhl stín. Byla to japonská námořní stíhačka Zero, vybavená plováky. Američtí letci tomuto letounu říkali Roof. Pilot Roofu dokázal letět podle přístrojů, ale neměl žádný radar, kterým by v noci našel cíl. Duncan, dosud nespatřen, se dostal nepříteli na 6. hodinu. Věděl jsem, že plovák používali jako přídavnou nádrž a býval plný paliva. Proto jsem namířil na vzpěru mezi plovákem a kabinou. Jemně stiskl spoušť a vystřelil krátkou dávku. Roof zachvátili plameny a vyvalili se chuchvalce kouře. Exploze ale zároveň odhalila pozici noční stíhačky. Černou oblohu okamžitě zaplnily trasírky střel. Udělal jsem zatáčku a ohlédl se. Byli za mnou další 3 a stříleli po mně. Tajný výcvik nočního stíhače amerického námořnictva měl být podroben nejtěžší zkoušce. Buck Duncan se v roce 1943 přihlásil do programu výcviku nočních stíhacích pilotů námořnictva s kódovým názvem Project Affirm. Výcvik probíhal na základně Quonset Point na Rhode Islandu. Tento a všechny další programy výcviku seznamovaly noční stíhače s technologií, která byla za druhé světové války teprve v plenkách, s radarem. Radar, zkratka slov Radio Detection and Ranging, rádiové vyhledávání a měření vzdálenosti, používal rádiové vlny k vyhledávání cílů mimo vizuální dohlednost. Elektromagnetická energie byla vyzářena anténou. Objekt na obloze odrazil část této energie zpět k přijímači radaru. Bylo tak možné zjistit polohu a výšku cíle a jeho vzdálenost. Vývoj radarů měl u Britů i Američanů mimořádnou prioritu. Byl na seznamu číslem 2 hned po atomové bombě. Britové během bitvy o Británii používali pozemní radary ve dne k navádění vlastních skupin stíhačů proti bombardérům Luftwaffe. Rostoucí ztráty Němce donutili přejít k nočnímu bombardování. RAF potřebovala nový typ radaru, něco tak malého, aby to bylo možné vestavět do jednoho letounu. Tento palubní radar se měl stát v temnotě pilotovýma očima a umožnit mu připlížit se nepozorovaně ke své kořisti a ulovit ji. Radary byla velká a těžká zařízení. Nebylo možné je vestavět do jednomotorové denní stíhačky. Britové vyvinuli obrovské úsilí, aby první radary zmenšili tak, že je bylo možné vestavět alespoň do 2motorových letounů. Tento nový typ radaru, zvaný Airborne Intercept, umožnil nočním stíhačům sledovat jednotlivé cíle i v úplné tmě. Britové tuto novou technologii postoupili v roce 1940 americkému námořnictvu. V roce 1942 už bylo možné radar vestavět i do jednomotorové stíhačky.
zrodil se Project Affirm, první americký program výcviku nočních stíhacích pilotů. Absolvent tohoto programu, Buck Dungan, se nacházel v zaměřovači 3 japonských stíhaček Roof. Ale naštěstí jeho číslo 2, Johnny Deere, byl nedaleko a Japonci o něm nevěděli. Ptal se, Bucku, si v pořádku? Odpověděl jsem, mám tu nějakou společnost, je s nimi hrozná zábava, tak bych tě tu rád viděl. Dungan byl tady, Deere byl zde. Dungan chtěl protáhnout nepřátelské stíhačky přímo před hlavněmi kulometů svého čísla 2. Johnny Deere zahájil palbu. Trasírky japonské střelby svítící na pozadí noční oblohy používali jako záměrné body. Deere ohlásil sestřel 2 Roofů, ale ten poslední Dungana stále pronásledoval. Dungan musel rychle otočit letoun na opačný kurz, aby dostal poslední Roof. Rychle jsem ztratil rychlost. Udělal jsem souvratovou zatáčku. Takhle přitáhnete, otočíte se a když padáte dolů, rychlost zase naberete. Roof pokračoval ve stejném kurzu, kterým mě předtím pronásledoval. Tak jsem ho pokropil krátkou dávkou. A on vybuchl. Dungan a Deere se znovu rozdělili a začali pátrat po nových cílech. Na obzoru se objevily první slabé paprsky světla ohlašující svítání. Najednou Dungan uviděl, jak k němu obloukem směřují trasírky střel. Byl odhalen. Viděl jsem, jak se na mě ze vzdálenosti asi 4 kilometrů řítí letadlo a střílí ze všech hlavní. Neskušený japonský pilot zahájil palbu příliš brzy, jen plýtval municí. Dungan pečlivě umístil záměrný obrazec na siluetu Roofu a stiskl spoušť. Protivník byl vyřazen z boje. Ale ve vzduchu byly ještě další Roofy a čekali, až vycházející slunce ozáří bojiště. Potom jsem se pustil zamazaným chlapíkem, který si hrál na schovávanou v mracích. Dungan byl tady a další Roof byl zde. Pokoušel se ukrýt ve vrstvě oblačnosti. Viditelnost tam byla téměř nulová. Jen velmi zkušený pilot si mohl dovolit pokračovat v souboji v noci a v mracích. Ale Dungan si věřil a byl odhodlaný bojovat. Přidal plyn a pronásledoval japonského pilota do tmy. červenec 1944. V téměř absolutní tmě pronásledoval pilot radarem vybavené noční stíhačky Hellcat Buck Dungan japonský plovákový letoun do mraku. Zmizel mi ve vrstvě mraků. Potom vyletěl ven na jejich světlejší straně. Vypálil jsem po něm dávku. Neměl jsem ho zaměřeného, ale aspoň věděl, že má společnost. Japonský pilot musel udělat něco, aby se zbavil dotěrné americké noční stíhačky. Rozhodl se provést utaženou vývrtku. Doufal, že ho Dungan mine a ve tmě ztratí z dohledu. Roof zvedl příď a přepadl do vývrtky. Ale Dungan byl o krok před ním. Přitáhl, aby ho nepřelétl, a potom také rychle převedl Hellcat do vývrtky. Vývrtka byla snadná. Přitáhli jste knipl na břicho a po ztrátě rychlosti jste vyšlápli levou nebo pravou nohu. Příď se takhle překlopila a padali jste dolů. Hellcat se řítil k zemi, ale Dungan ho měl plně pod kontrolou. Čekal na správný okamžik, kdy vývrtku vybrat.
Vyšlápli jste opačnou nohu a povolili řídící páku. Hellcat vyletěl z vývrtky téměř okamžitě. I pilot Roofu začal vybírat vývrtku. Duncan povolil řídící páku a vyšlápl směrovku. Hellcat poslušně zareagoval. Duncan srovnal vývrtku přesně na 6. hodině Roofu. Viděl jsem ho přistávat v zálivu. Byl dost daleko, tak jsem přitáhl, abych střílel s náměrem. Odhadem tak 20 stupňů. Zásahy střel ho zarámovaly. Přestože neměl střely se stopovkou, Duncan odhadem spočítal, o kolik musí předsadit a nepřátelský letoun zasáhl. Gejzíry po zásazích zarámovali Roof, který narazil na hladinu a udělal odskok. Duncan vypálil další dávku. Do běla rozpálené zápalné projektily se zavrtaly do trupu Roofu. Byla to ukázka mimořádného střeleckého umění. Duncan přeletěl kolem trosek a vystoupal do větší výšky. Blížilo se rozednění. Noční lov končil. Japonské protiletadlové dělostřelectvo zahájilo znovu palbu bez ohledu na riziko zásahu vlastních letadel. Zaznamenával jsem si polohu protiletadlové baterie a najednou bum. Dostal jsem silnou ránu. Neslyšel jsem na levé ucho a cítil jsem, že jsem zasažen do ramene. Otočil jsem dolů zpětné zrcátko, abych se na sebe podíval. Mám zarudlý obličej. Vždycky jsem měl zarudlý obličej, ale ten obličej, který na mě koukal ze zrcátka, byl bledý jako smrt. Na takový ksicht jsem se dívat nechtěl. Tak jsem zrcátko otočil zpátky. Duncanův Hellcat byl zasažen palbou 20 mm kanónů dalšího Roofu, kterého nezpozoroval. Střepiny se pilotovi zavrtaly do ramene a rozdrtily mu klíční kost. Téměř nemohl pilotovat. Příšerně to bolelo, tak jsem věděl, že to nemůže být až tak zlé. Kdybych naopak nic necítil, tak bych se mohl bát. Ale tohle bolelo zatraceně. Měl jsem střepiny v rameni a v zádech. Duncan volal rádiem Johna Deera. Deerův Hellcat byl také zasažen. Každý zvlášť prchali do bezpečí, nad vody ovládané americkým námořnictvem. Za rozbřesku se Duncanovi podařilo nouzově přistát na palubě letadlové lodi USS Yorktown. Vážná zranění ale ukončila jeho bojovou kariéru. 3 sestřely ze 4. července 1944 zvýšili jeho skóre na 7 a udělali z něho noční ESO, úspěšného nočního stíhače. Americké námořnictvo a námořní pěchota používali radarem vybavený Hellcat. Letecké síly armády Spojených států však požadovaly vývoj zcela nového letounu navrženého speciálně pro noční operace. Tak vznikl Northrop P-61 Black Widow. Byl to jediný letoun, který byl za druhé světové války postaven od začátku jako noční stíhačka. Britové i německá Luftwaffe napsali učebnice nočního létání, se kterým začali už koncem roku 1938. V nové P-61 se soustředilo všechno, co Britové do té doby vyzkoušeli a od noční stíhačky požadovali. Konstruktéři věděli, že dobrá noční stíhačka potřebuje 3 věci. Rychlost, silnou výzbroj a výkonný radar. Black Widow měla všechny 3. Letoun poháněli motory Pratt & Whitney R2800, které mu dávaly maximální rychlost 585 km v hodině. Měl 3člennou osádku, pilota, palubního střelce a operátora radaru. 4 20 mm kanóny a 4 kulometry ráže 12,7 mm tvořily mohutnou palebnou sílu. Ale klíčem k úspěšnému nočnímu nasazení byl radar Airborne Intercept, který pracoval na podobném principu jako na předchozí noční stíhačce.
Rotující anténa v přídi vysílala rádiové nebo též mikrovlnné záření. Jakékoliv letadlo ve vzdálenosti do 8 kilometrů odráželo část tohoto záření zpět a přijímač ji dokázal zachytit a zpracovat. Vyzařování a přijímání signálu se neustále opakovalo, takže operátor mohl sledovat pohyby cíle na obrazovce radaru průběžně. Pilot L. Jones létal s P-160 nad Evropou. Bylo to velké letadlo, na zemi vypadalo hrozně neohrabaně, ale ve vzduchu bylo obratné a snadno ovladatelné. Přestože se do bojů zapojila pozdě, stala se P-160 symbolem nočního stíhání. Duben 1945. Osamocená Black Widow, pilotovaná Elem Jonesem, kroužila nepozorována kolem německého letiště. Jones a jeho operátor Lefty Rudovsky čekali na německé noční stíhačky vracející se zpět na základnu. Těmto misím se říkalo Intruder, vetřelec. Byli jsme hluboko nad Německem. Lancastery bombardovali nějaké německé město. Viděli jsme je letět na jih od nás. Radar stíhačky prohledával oblohu a pátral po kořisti. Můj operátor zachytil na přístroji signál. Byl to letoun vracející se na letiště. Nepřátelský stroj byl tady. Jones byl zde. Rudovsky zkušeně naváděl pilota do střelecké pozice, pouze s použitím palubního radaru. Rudovsky používal pro sledování německého letadla dvě obrazovky. Obrazovka A ukazovala vzdálenost cíle, obrazovka B jeho polohu vůči podélné ose útočící stíhačky. Podle těchto informací navigoval pilota k útoku. Rudovsky naváděl pilota na cíl pravou zatáčkou. Hluboko nad územím Německa byla temnota jejich jediným spojencem. Museli dostat svůj letoun přesně za cíl, aniž by si Němci všimli jejich přítomnosti. Jones brzy získal vizuální kontakt s protivníkem. Byl to Messerschmitt ME-410, dvoumotorový těžký stíhací letoun, používaný také k nočnímu stíhání. Letěli jsme za ním, byl asi 150 metrů nad dráhou a chystal se přistát. Jones se nepozorovaně přiblížil a zaměřil cíl. Všechny zbraně byly namířené dopředu. Mohl jsem zvolit střelbu pouze kanóny, pouze kulomety nebo všechny zbraně najednou. V noci i jediná krátká dávka odhalí vaši pozici. Jones pečlivě umístil záměrný obrazec na cíl a stiskl spoušť. Německá noční stíhačka se zřítila v plamenech. Z letiště dole spustili zuřivou protiletadlovou palbu. L. Jones přitáhl, zvýšil otáčky motorů a zmizel ve tmě. Ku podivu se vrátil na základnu bez jediného zásahu. Druhá světová válka si vynutila vypracování systému nočního stíhání a přinesla řadu technických inovací. Ale boj o ovládnutí noční oblohy pokračoval nestenčenou měrou dál i po válce v éře proudových letadel. Letecké souboje v úplné tmě při rychlostech přes 800 km v hodině prověřovali americké piloty jako nikdy předtím.
12. leden 1953. Americké bombardéry B-29 se v naprosté tmě blížily ke svému cíli. Sinuiju v Severní Koreji, eskortovány nočními stíhačkami F-3D Skynight námořní pěchoty. F-3D byl vybaven výkonným palubním radarem. Byl to jeden z prvních proudových stíhacích letounů, navržený speciálně pro noční operace. Rychle dostal přezdívku Kosatka Willy. Skutečně vypadal jako velká černá kosatka. Pilot a operátor radaru seděli vedle sebe. Byl to podzvukový stroj s objemným trupem a 2 motory, výkonnými radary a mohutnou výzbrojí 4 20 mm kanónů. Radary F-3D pokrývaly sektor 170 stupňů vpředu a 144 stupňů vzadu. Jeden ze Skynightů pilotoval major Jack Dunn. Spolu s dalším pilotem kroužili nyní kolem formace bombardérů, aby maximálně využili možnosti, které jim nabízely palubní radary. Zatímco radary Skynightů zkoumali noční oblohu a pátrali po možných hrozbách, B-29 dokončili bombardování. Potom pozemní kontrola přerušila ticho v rádiu. MiGy jsou ve vzduchu, ale nikdo nevěděl, kde přesně. Bombardéry zahájili únikový manévr. Najednou se kolem myhl MiG-15, který se nějak vyhnul zaměření radarem Skynightu. Zřejmě přiletěl z boku a proklouzl slepým úhlem, který nevykrýval zadní radar. Danovi se probudil instinkt nočního stíhače a vyrazil za MiGem. Operátor radaru Larry Thornton začal sledovat cíl. Když Dan zkrátil vzdálenost, nemohl uvěřit svým očím. MiG měl rozsvícená poziční světla. Nebylo to obvyklé, něco nebylo v pořádku. Začínal tušit, že je to past. Pilotu námořní pěchoty však nechybělo odhodlání. Aby dosáhl sestřelu, šel vědomě do rizika. Zvýšil otáčky motorů a pokračoval v pronásledování MiGu. Piloti věděli, že když chtějí dostat nějaký MiG, musí chytit příležitost za pačesy. Najednou zaplnilo kabinu oslnivé světlo. Pozemní pátrací reflektory zachytili F-3D a sledovali jeho pohyb po obloze. Protiletadlové dělostřelectvo okamžitě zahájilo palbu. V kabině měli světla jako v poledne. Byli oslněni a bušilo do nich protiletadlové dělostřelectvo. Jedinou možností, jak dál sledovat MiG, bylo použít obrazovku palubního radiolokátoru. Larry Thornton začal interkomem dávat Jacku Dunnovi povely, aby dokázali MiG-15 udržet v zaměřovači. MiG-15 byl rychlý a obratný letoun. Měl šípová křídla a byl vyzbrojen 2 kanóny ráže 23 mm a 1 kanónem ráže 37 mm. Byl navržen tak, aby dokázal rychle nabrat výšku a ničit americké strategické bombardéry. MiG-15 byl mnohem rychlejší a byl lépe vyzbrojený. Menší rychlost ale umožňovala Skynightu provádět zatáčky na menším poloměru. V noci byl ale jeho největší předností palubní radar. Měli varovný radiolokátor pro zadní polosféru, který dokázal zachytit cíl vzdálený 6 kilometrů. Takže pokud se někdo pokoušel dostat za ně, pilot byl varován a mohl provést únikový manévr dávno předtím, než se dostal na dostřel. Kromě toho měli přehledový radar, který vyhledal cíl na vzdálenost více než 30 kilometrů a střelecký radiolokátor, jenž ho na vzdálenost 4 kilometrů zaměřil. Pilot zaměřil kanóny za pomoci radaru a dosáhl sestřelu. Protože byl oslněn světlomety, které ho pronásledovali po obloze, Jack Dunn byl zcela odkázán na pokyny svého operátora Larryho Thorntona. Noční oblohu prozařovaly výbuchy protiletadlových granátů. Práci operátora radaru bych přirovnal k situaci, že v policejním autě pronásledujete lupiče. Ale řidič je slepý a vy mu musíte popisovat, co dělá auto lupičů, jakou rychlostí má jet, kdy zatočit, kdy přidat a kdy zpomalit.
Obě proudová letadla prudce klesala k zemi. Danovi se podařilo vylétnout z kuželů reflektorů a začal se připravovat k palbě. Letěli v úplné tmě a Thornton mu celou dobu říkal: máš ho, blížíme se, drž rychlost. Ve vzdálenosti asi 700 metrů radar F-3D uzamkl cíl a automaticky udržoval záměrný obrazec na cíli. Dan srovnal cíl v zaměřovači, aby měl jistý zásah. MiG byl poškozen, ale zůstával v boji. Severokorejský pilot udělal zvrat a přešel do ještě prudšího střemhlavého letu. Dan ho následoval, oči přilepené na výškoměru. Sestřelu musel dosáhnout co nejrychleji, aby měl ještě dostatečnou rezervu na vybrání střemhlavého letu. MiG střemhlav klesal a Sky Knight byl v těsném závěsu za ním. 12. leden 1953. Noční stíhač Jack Dunn pronásledoval ve střemhlavém letu nepřátelský MiG-15. Dunn musel dosáhnout sestřelu a nechat si rezervu výšky pro vybrání střemhlavého letu. Jeho pohled těkal mezi výškoměrem a cílem. Danovi zbývala chvilka, než se dostane pod minimální výšku. 3 krátké dávky a MiG zachvátili plameny. Smrtící projektily ráže 20 mm proťaly noční oblohu a MiG zasáhl. Dan přitáhl na břicho a přetížení ho vmáčklo do sedačky. Noční stíhač proletěl kolem hořícího vraku MiGu-15. Přidal plyn a zamířil k domovu. Jeho odvaha se vyplatila. Zaznamenal první sestřel. Jeden ze 6, kterých osádky F-3D během korejské války dosáhly. Korejská válka prokázala, že noční souboje stíhaček s proudovými motory jsou možné. V následujících desetiletích se možnosti přepadů cílů v noci a za špatného počasí ještě významně rozšířily. Na konci korejské války byly zbraňové systémy téměř dokonalé. Museli jste se jen ujistit, že máte zaměřený správný cíl, počkat, až ho hlavice raket uzamknou a vypálit. Schopnost vyhledávat a ničit cíle v noci a za každého počasí se stala běžnou u všech stíhacích letadel. Během války ve Vietnamu se speciální noční stíhačky staly minulostí. Počet specializovaných letadel se neustále zmenšoval. Z původních 4-5 čistokrevných nočních stíhaček z druhé světové války, Hellcatů, Corsairu, P-160, Beaufighterů, to postupně kleslo. Dnes už dokáže každá stíhačka bojovat stejně dobře v noci jako ve dne. V desetiletích následujících po vietnamské válce Spojené státy dosáhly ve vývoji taktiky a technologií pro noční stíhání a boj mimo vizuální dohlednost dalšího velkého pokroku. Žádný jiný letoun nedemonstruje tuto skutečnost lépe než F-15 Eagle. 24. březen 1999. První noc operace Allied Force. Kombinované síly Severoatlantické aliance NATO udeřily na Srbsko. Letouny F-15 Eagle hlídkovaly proti MiGům, aby chránili mohutné mezinárodní svazy útočných letadel. Jednu z těchto letek vedl major Robert Renner, volací znak Cricket. Létal jsem bojové mise nad severním Irákem v roce 1995, ale tohle bylo jiné. Toto nebylo standardní udržování bezletové zóny. Tohle byla skutečná válka. Na pozici vedoucího jedné dvojice 4členné letky letěl podplukovník Cesar Rodriguez, volací znak Rico. Byl to zkušený pilot F-15, který měl na kontě 2 sestřely MiGů z operace Pouštní bouře.
V naší Peruti jsme byli jen 2, kteří jsme měli zkušenosti s pouštní bouře. Nová generace stíhacích pilotů byla ale po technické stránce mnohem lépe připravena než my. Na základě zkušeností s pouštní bouře byly totiž zdokonaleny radary a vyvinuty nové zbraně. Krátce poté, co dosáhl prostoru hlídkování, zachytil Rico na radaru neznámý cíl. Ve dne v noci koordinovali stíhači svou činnost s letounem včasné výstrahy a řízení AWACS. AWACSy i F-15 používali k prohledávání noční oblohy špičkové radary a elektronické systémy. AWACS na hlídkovém stanovišti nad severní Itálií potvrdil Rickův kontakt. MiG-29 jugoslávského letectva. MiG-29 dosahoval rychlosti přes 2 Machy. Nesl řízené střely s poloaktivními radiolokačními hlavicemi se středním dosahem a střely s pasivními infrahlavicemi s krátkým dosahem. F-15C Eagle, představený poprvé roku 1970, byl prvním americkým stíhacím letounem, který byl od doby F-86 Sabre konstruován speciálně pro vybojování vzdušné nadvlády. Jeho radar dokázal vyhledat a sledovat cíl na vzdálenost 150 km v noci jako ve dne. Rickova F-15 byla ještě 60 km od cíle, když jej radar uzamkl. Tomu říkám úspěšná akce. Byli jsme ve výšce přes 10 000 metrů. Letěli jsme rychlostí necelých 1,5 Machu. Poslal jsem mu tam jednu řízenou střelu a měl jsem svůj další sestřel. Slyšel jsem ve vysílačce jeho hlášení, že proti MiGu odpálil střelu. Byl jsem 5 kilometrů daleko, takže jsem jen viděl, jak se malý svítící bod oddělil od letadla a začal sledovat cíl. Střela MRM byla zpočátku naváděna radiolokátorem F-15. Potom začal cíl sledovat aktivní radar umístěný v těle řízené střely. Raketa udělala několik drobných oprav a potom zasáhla cíl. Tou dobou jsem prolétal nad údolím pokrytým sněhem. Od něj se ohnivá koule odrážela. Okolní horské hřebeny odrazy ještě znásobily. Bylo to, jako byste položili vedle sebe 2 nebo 3 fotbalové stadiony a rozsvítili na nich naráz všechny reflektory. Přesně tak to vypadalo. Rico Rodriguez sestřelil svůj 3. MiG. Byl to přesvědčivý důkaz převahy moderních technologií v nočním vzdušném boji. Ale byly tu ještě další MiGy, které stoupaly k noční obloze. Severně od oblasti, kde se pohybovali Rico i Renner, směřoval do boje ve své F-15 kapitán Mike Shover, volací znak Dozer. O Rickově souboji byl informován vysílačkou. Přes AWACS jsme v rádiu slyšeli, že na jihu došlo k nějakému souboji. Sestřel na jihu zbystřil naši pozornost. Dozerovi smysly byly přítomností nepřítele vybičované k maximální pozornosti. Nepřetržitě sledoval obrazovku radaru, ale zatím zíral jen do černé prázdnoty, která ho obklopovala. Za chvíli se však měl ocitnout v jednom z nejdivočejších soubojů celého balkánského konfliktu. – 24. březen 1999. Pilot F-15 Eagle, kapitán Mike Shover, volací znak Dozer, doprovázel formaci F-117 na jejich cestě k cílům poblíž Bělehradu. Letouny F-117 byly v noci prakticky nezjistitelné, proto neměly žádnou protiletadlovou výzbroj. Dozer a další 3 F-15 je měli chránit. Shoverův radar prohledával oblohu a pátral po nepříteli. Najednou se kontakt objevil. Měl jsem kontakt a o nějakých 30 sekund později jsem viděl, jak se cíl na obrazovce radaru posunuje. Snažil se zmizet. Začal jsem ho pronásledovat. AWACS potvrdil identitu cíle.
Byl to další srbský MiG-29. Mířil přímo ke skupině útočných letounů. MiG-29 byl na 10. hodině trochu níž ve vzdálenosti asi 40 kilometrů. F-15 měla radarový kontakt a Shover odpálil 2 řízené střely. Střely nedokázaly vždycky zasáhnout cíl, proto jsme odpalovali 2 najednou. Tím jsme zvýšili pravděpodobnost zničení cíle. Shover sledoval, jak řízené střely vyrazily za svým cílem. Ale noční tma skrývala ještě další letoun, který nebyl na radaru vidět. Mezi mnou a MiGem byla najednou ještě F-117. Předtím jsem s nimi mluvil a říkal, hele hoši, může se stát, že budeme muset proletět nebo střílet skrze vaši formaci, chápete? Jejich velitel ale měl svoji teorii o nekonečné obloze a říkal, že se nikdy k sobě nedostaneme tak blízko, aby je něco ohrozilo. Řízené střely prosvištěly nad kabinou F-117. Chybělo několik metrů a zasáhly by. A teď jedna raketa přeletěla se zapáleným motorem nad hřbetem 117. Druhá raketa prosvištěla nad jejími motory. Řekl jsem si, můj bože, málem jsem je sestřelil. Aniž by tušil, málem sestřelil vlastní letadlo. Shover dál sledoval let svých řízených střel. První raketě vypršel čas a nic. Čekal jsem na druhý s perou. Když byl na hranici doletu, cíl začal manévrovat. Udělal ostrou pravou zatáčku a najednou jsem na něj takhle koukal. Shover byl tady. MiG-29 zaregistroval jeho přítomnost a začal provádět pravou stoupavou zatáčku přímo proti němu. F-117 byla zde právě uprostřed souboje, ale na radaru nebyla vidět. Shover přešel do levé zatáčky, aby zkrátil vzdálenost od MiGu. Používal obraz radaru, aby zatočil proti nepříteli a odpálil další řízenou střelu. Pilot F-117 mi říkal, že se podíval nahoru a přímo před ním proletěla raketa a potom já. Po odpálení třetí řízené střely provedl MiG-29 prudký úhybný manévr vlevo, přímo proti Shoverovi. Srbský pilot přešel do útoku a pokoušel se Američana zatáhnout do manévrového souboje na malou vzdálenost. Teď jsem klesal. MiG byl v ostré levé zatáčce a blížil se proti mně. Byli jsme asi ve 3000 metrů, kousek od sebe. Trošku se mi zježily chlupy na zádech. Řízená střela zamířila přímo dolů a potom se objevil výbuch. Viděl jsem jeho letadlo, jak klesalo ve spirále, až narazilo do země. Pořád jsem se na něj díval. Nebylo to moc bezpečné nechat se unést takovou podívanou, ale nikdy předtím jsem nic takového neviděl. Byl to Shoverův první sestřel. MiG-29 klesal v plamenech ve spirále k zemi. Shover přitáhl a začal znovu nabírat výšku. Úspěšný pilot F-15 opět zaujal své místo nad formací útočných letounů a pokračoval v hlídkování. V moderních letounech je jen malý rozdíl mezi bojem ve dne a v noci. Přesné zbraně a výkonné radary s dlouhým dosahem zvětšily vzdálenost, na kterou se souboje zahajují. A s novou technikou se tyto vzdálenosti ještě zvětší. Nová generace stíhacích letadel, jako například F-22 Raptor, přidali do arzenálu ještě obtížnou zjistitelnost. S F-22 to bude nuda. Což je dobré pro naše piloty, ale špatné pro nepřítele. Technika se ale neustále vyvíjí. Na každou převratnou novinku se časem najde protizbraň.
Úkol ovládnout vzdušný prostor ve dne i v noci zůstává neměnný i pro budoucnost.